No, co pa já vím, já zase, že bych se příliš orientoval v tom, kdo se objevil, tak to spíše na mém synovi, když mi něco doporučí, je mu 16 let, takže občas přijde nějaká takováhle rada, ale jinak já se trvávám stále pevněji a pevněji v mých frencích synatrech a teď třeba v mém autě už asi dva měsíce jedou Oscarové, Petersnové, Piana a takovýhle věci. Ono asi s věkem přeci jen 58 a 50, tak ty preludi, preludiativní věci, nebo takovýhle ty, který nejsou třeba s textem, ale instrumentální, jsou pro mě příjemnější, protože mysl může volně bloumat prostorem. S přibývajícími lety, jak říkal Keith Richard z Rolling Stones, takže pro chlapa začíná pořádný život až v 50 letech, protože už je mu všechno jedno. A to je v tom případě toho moderování i můj pohled na věc, že je mi to jedno. Bylo by mi líto, kdybych to spackal, ale vlastně svět se nezboří a tak adieu a už se neuvidíme. A tím je dáno to, že člověk vlastně k tomu přistupuje už bez extrémní trémy a je uvolněný a vlastně se těší na chyby. Když se něco rozbije, nejde zvuk. Hurá, nejde zvuk, tak co s tím uděláme? Tak budeme řvát na celý depo. Takže já se na to těším, protože už mě to nestojí žádný žaludeční vředy. No to by mě Strašně těšilo, ona je nádherná, on ji zpíval If Montán, herecká, pěvecká hvězda, zcela sám na pódiu. A je to píseň o tom, jak kluci jezdí na kole a mají dobrodružství. To bylo těsně po válce druhé světové. A oni to se naučili s ohromnou chutí a vyvrátili mi vlastně ten můj milný předpoklad, že se jim to bude líbit už protože je to francouzština, protože oni s tím Louisem, Louis de finésem koketovali, že jo, piti piti pá a tohleto, tak já jsem je bral jako frankofonní kapelu a oni pak přiznali, že francouzsky vůbec ne, ale přijali to a bylo to příjemné. No ale, že lidi padají na zadek, že má v České republice 9 milionů, ale teď tady žije 10 milionů lidí. Tady je ještě milion lidí, co to neviděli, jako nedělejme z toho jako událost nějakou problém. Já si taky něco teda natočím. Zakaboněný, nebo jak by se to mohlo jmenovat. No uvidíme, co se z toho vyloupne a hlavně, když dá Poláková liška dohromady své geny, tak já myslím, že nemusíš mít strach, kdo bude moderovat uh, za 25 let bude kolikátej ročník? A to bude 50. ročník. <laughs> <a ty> jsme... <laughs> Já už to moderovat teda nebudu. To už ne.